Vítejte u dalšího dílu Fight Zone. Dnešním dílem vás provede Martin Vodecký, Adrián Smrčka. Dnešními hosty budou Pavel Kravec, Josef Tyson Škop. Můžete se těšit na novinky z bojových sportů. Jdeme na to! Jmenuji se Pavel Kravec, jsem trenér Kravec Gym Teplice, trénuji od 88. roku. Pro bojové sporty jsem se rozhodl, protože mě to baví od mala, takže jsem se tomu věnoval. Dělal jsem trenéra v Mladé Boleslavi a pak jsem se přestěhoval na sever do Teplic a tam jsem se švagrem založil gym. To je vlastně první centrum bojových sportů na severu. Máme tam vicemistra světa, jinak máme asi 6 pásů, jak v Muay Thai, v sandě, v kickboxu máme pásy. Tak samozřejmě se snažím, aby svěřenci měli disciplínu, aby nedělali blbosti venku jako spoustu mladých kluků, a aby se věnovali víc sportu, jak to bylo kdysi, a ne teďko, jak to je. Tak mé jméno je Josef Škop, říkají mi Tyson. Jsem z Mělníka, trénuji u Pavla Kravce, Kravec Gym Teplice. S boxem jsem začal vlastně skrz film Rocky, který jsem vlastně sledoval a měl jsem ho rád. V té amatérské části jsem vlastně vyhrál republiku rok 2017, pak jsem byl vicemistr republiky pro rok 2019, boxoval jsem na mezinárodních turnajích, kde jsem například porazil dvojnásobného mistra Austrálie, věnuju se tomu od 13 let, baví mě to. Můj největší soupeř, nejtěžší soupeř byl zatím Avar, kde jsem vlastně nastoupil ve Valhalle, v malých rukavicích. Můj největší sen je vlastně boxovat ve vyprodané aréně, ideálně ty největší, a s českou jedničkou. Pro mě česká jednička je Vašek Sivák. Dobrý večer, dneska bych rád v našem studiu Fight Zone přivítal Pavla Kravce, trenéra, zápasníka a manažera Pepi Škopa. Dobrý večer. Vítám v našem studiu našeho dalšího hosta, Pepíka Škopa, zvanýho Tysona. Dobrý večer. Pavle, jak dlouho se věnuješ sportům, bojovým sportům? Řekni nám něco o sobě. Tak sportům se věnuju zhruba od 88. roku. Tak nějak byly tam nějaké pauzy, protože jsem se věnoval nejenom bojovým sportům, i klasickým sportům, jako je třeba rychlobruslení, hokej, fotbal. No, ale zůstalo to u bojových sportů. A trenérství? Dneska jsi vnímaný hlavně jako trenér. Začínal jsem jako trenér v UFC Mladá Boleslav, jako postojář. Pak před cca 10 lety jsem se přestěhoval do Teplic a tam se založil gym. Tady Pepíka znají všichni, dneska mediální hvězda, jak si říkal, Kravec Gym Teplice. Kromě Pepy, nějaký talenti, nějaký svěřenci, který mají perspektivu? Samozřejmě máme zhruba 150 členů, takže je tam dost kvalitních svěřenců, akorát, že prostě Pepik se teď zviditelnil na tom zápase, co měl s Mavarem, a jinak věříme, že se zviditelnějí ještě ostatní. A Pepo, co ty řekneš o svých začátcích? O svých začátcích, no co bych řekl, jsem v amatérech, boxoval jsem čistý box jenom, byl jsem nějakou dobu v repre, byly tam nějaký turnaje mezinárodní, tyhle věci, takže jsem mistr republiky boxu rok 2017, pak 2019 jsem byl druhý. No a pak vlastně jsem skončil, jak už mi to nebavilo, byla taková tam ta chuť. A spíš mě lákal ten Bernakl, co se vlastně byl, ale tady v Čechách ještě nebyl, a pak se objevila Valhalla. A ty jsi začínal rovnou s boxem? Jo, jasně, rovnou box. Čistý. A kolik ti bylo let? Mně bylo 14 let. 14 let. Ano, ano. A předtím si nedělal žádný jiný sport? Jako ve škole, třeba na základce, tak jsme měli nějaký ty trojboje, tohle vytrvalostní běh, tak tohle jsem nedělal, no. To je tak jediný. Mm-hmm. Pavle, o tobě víme, blíží se ti další zápas. Ve svém věku, trenér, co tě motivuje a co vedlo k tomu, že ještě nastupuješ k zápasu? Tak z 12.10. to bude. Měl bych mít zápas vlastně ve streetboxu v Malých Rukavicích a vlastně v cca 2008 rok jsem měl se Slepičkou zápas boxu, kde vlastně jsem ho ukončil v druhém kole a on si řekl odvetu, kterou jsem mu kdysi slíbil, tak to chci jenom dodržet. Dobře, takže jde svým svěřencům příkladem, že se slovo prostě drží, že to platí. Ano. A box, MMA, jsi takovej všestranný i v tomhle věku.
Ano, je to tak a tak vlastně začínají i mý svěřenci, začínají klasickým boxem jako malí děti, pak je dávám do K1 a pak postupně do MMA, protože snažím se jim dělat takovou tu cestu do profi, že vlastně v těch amatérech čím víc zápasů budou mít a zkušeností, tak v těch profi bude o ně větší zájem. Takže preferuješ to, aby zápasník začínal jako klasickým na boxem. lize, ano, amatérech ano. A postupně se někam dostal, a ne rychle money fight na velkou galu? Ne, určitě takhle tenhle ten postup. A jak kloubíš trenérství třeba s vlastní přípravou? Teďka vlastně se už začala připravovat. Samozřejmě je to těžší, pak vlastně nemůžu vyučovat a trénovat sebe, takže chodím zvlášť na tréninky a pak vyučuju lidi. A když vlastně vyučuju, tak netrénuju s nima, abych dohlížel na to, aby prostě všechno bylo tak, jak já si představuju. Děláš i manažerskou práci, předpokládám, za svůj klub. Jak se ti to daří? Protože dneska těch organizací je hodně, díky Pepovi a tomu, jak se mediálně zviditelnil, tak určitě o vaše bojovníky je zájem. Zatím si myslím, že to klape dobře. Až to nebude klapat, tak někoho oslovím, aby se o to staral. Ne, já jsem to spíš myslel, jako jestli ty sám cítíš tu zátěž, víš, že tě otravujou promotéři, protože jo, vždycky, když vychováš jednoho zápasníka, tak ty organizace začnou mít zájem i o další. Jo, jak říkám, zatím se to zvládá. Pepiku, kolik teda teď, když se dneska zeptáme na skóre, v těch profi, v těch amatérech, jak seš na tom ze skóre v amatérském, jak seš na tom s tím profesionálním, jak boxu, tak bernaklu? Jako v amatérském boxu to je okolo 50 určitě. To je 50 tam je. A pak vlastně teďka poslední, vlastně od té doby, co jsem měl tady, ty zápasy, nějaký to gala, typu Awareness, ta Gladiators Fight Night, nebo ta Valhalla, ten Bernakl, tam bych počítal asi dohromady asi 10. A jaký cítíš změnu z velkých rukavic bez rukavic nebo malých rukavicích? Jak je to pro tebe velká změna? Jako změna jako taková, bych to popsal, spíš jakoby zážitek z toho zápasu. Já to neberu jako, že jakoby, co se týče jako zranění, že tam je něco, jako, že to je víc možnost být zraněný nebo něco takového, ale spíš požitek z toho zápasu jako samotného. Takže třeba změna v tomhletom, že třeba je to víc krvavý, je to víc agresivnější, je tam takový ten větší hlad po tom vítězství. Takže pro diváky určitě tvůj styl je atraktivní, že ty to nazveš atraktivní, že můžeš mít víc zranění, tomu se trošku divím. Já myslím, že trenér z toho tak nadšenej není. Pavle, jak to hodnotíš ty, Pepik a jeho posun a na jaký pravidla se chcete zaměřit, v čem chcete pokračovat? Já preferuji v malých rukavicích, to zranění je menší, když už tomu tam sedí nejvíc, ale víme moc dobře, že prostě za chvíli to bude muset končit a bude muset přestoupit do MMA, protože těch borců tolik tady nebude a prostě to MMA šlo tak nahoru, že si myslíme, že bude muset zápasit v MMA. Takže jestli dobře chápu, tak profesionální box nechcete vyzkoušet? Známe některý, co pořádají ty profesionální boxy a na rovinu, když to mám říct, mně se nelíbí ty ratingové zápasy. Protože Pepa má jako velice atraktivní styl. Já si ho dokážu i v boxu, v profesionálním boxu představit, že by mohl jako vystřelit dobře. Přijde mi to trošku škoda, protože mi přijde, že jako boxer je dobrý. A tak určitě jsou organizace anebo gala večery, jako je Lucerna, kde budeme rádi, když tam nastoupíme. Jo? Zeptám se ještě takhle. Pokud bude dostatek zápasů dobře finančně ohodnocených v klasickém boxu, bernaklu, bude to dostatečná motivace pro to, aby to MMA šlo do ústraní? Ano, určitě. Tak já si myslím celkově, kluci, jo, že v boxu je daleko víc peněz, byť jako třeba v Čechách to není tak vidět. Jo. U nás si to bere, že... Jsme to ještě nepoznali. Nepoznali, ale když se podíváme ze světového pohledu, tak v boxu je daleko víc peněz. A Pepa je ještě mladý kluk, který může tam jako zamíchat kartama, nebo by mohl, kdyby se tou cestou vydal. Ale když se vydá pak jako na cestu MMA, tak to už je těžké, protože tady věk hraje roli a zejména v těch nižších váhových kategoriích. Že? Určitě tak jako řešíme to tak, že momentálně v těch organizacích, kterých je, za které zápasí, tak to tam je. Ale pokud přijde něco nového, tak ničemu se nebráníme. Vy jste nešli do velké organizace, ale šli jste do organizace, která má velký hype, tak najednou je ten tlak úplně jiný. Jak se Pepa s tím vypořádává? Pepa to má i ode mě tak nastavený, že to bere tak, že jde do práce.
Jo, takže on jde zápasit a tady ta organizace, v který je momentálně jako je Clash, pro nás je jenom plus, protože se zviditelnil. Vám se teďka tím zápasem, co jste měli s Mavarem, trošičku jako změnil ten mediální zájem a určitě to je tlak, jak na Pepu, na tebe jako na trenéra, jak média, lidi tě pořád otravují, tak jestli... Určitě je to tlak, ale co se týče mých svěřenců, tak vlastně, když přijedeme na tu gala, tak od A do Z jsem s nima já. Já je i mentálně připravuju všechno, protože každý člověk je jiný a prostě tak je nastavený, že prostě tam jde, odvede svoji práci a jde pryč pak. Jak když vypustí, jo? Jak když prostě je tam naladěný na co je potřeba. Co na Pepovi můžeš nejvíc vyzdvihnout? V čem vyniká? Tak Pepa, když ke mně přišel, tak tenhle ten styl, který má, měl i předtím. Akorát, že tam nebyl ten KO úder, což se vlastně teď momentálně zlepšilo, ale zatím na ty soupeře, co máme, když to řeknu jako laicky, tak řeknu, zatím provádí fázi 1. Nikdo ho neviděl ještě boxovat jinak. Vlastně tam provádí jenom ty tvrdý háky a ty zatím stačí, ale Pepa je připravený i na mnohem těžší soupeře, než dostává. V čem vidíš, že by měl nejvíc zabrat? Nejslabší stránka ještě je taková, že ještě nevnímá a nepředvádí to, co by jsem chtěl. Ještě tam neposlouchá. Takže tak, jak by... ty víš, co v něm je a on to ještě neumí ze sebe vyndat. Ano, přesně tak, ale myslím si, že postupem času a jak bude soutěžit zápasy, tak to bude lepší a lepší. Pepo, co ty a disciplína? Jo, já s tím tím problém nemám, no. Jako vyloženě, že by musel být někde po diskotékách každý víkend, nebo ne, to fakt ne. Jako takhle, já řeknu na rovinu, vypiju si. A jako proč ne, ale říkám jenom po zápase, jeden víkend, trenér mi zavolá, že další zápas, termín, blablabla a jedu zase to, co jsem měl předtým. A já jsem spíš se ptal na to, víš, jestli ty máš přípravu, dejme tomu 8 týdnů do zápasu, máš tam dvojfázové tréninky, což si mnoho lidí nedokáže uvědomit, kolik je to času. Já bych ještě do toho řekl, Pepa je z Mělníka a dojíždí vlastně každý den na trénink, jo, do Teplic, takže to už je takový velký plus a zatím dvoufázový nejede tréninky, jede jednodenní, 1,5 hodiny až 2, zatím to tak stačilo, protože Pepa ještě chodí furt do práce, jo. A Pepo, ještě ptám se, taková otázka na hodně bojovníků, jak to máš s dietou a děláním váhy? Takhle, no, jakoby je to v pohodě, to, co naberu, dokážu rychle schodit, nemám s tím problém, že by jakoby fakt měl vyloženě problém v tom, že tu váhu nemůžu schodit dolů, že by to jako tohle to v tomhle ne, ale co se týče třeba těch pár kil, když už fakt chybí, nevím, třeba kilo, 2, už to nejde, tak je to docela oprus, no. To mi jako jim někdy jako dělá problém, no. Ale ještě jsme se nedostali do ty situace, že musel odvodňovat. No, to právě ještě ne, no. To je i dobře, já třeba mám rád jakoby One Championship z toho důvodu, že tam se nemůže tolik schazovat a mi ty zápasy pak přijdou daleko akčnější a zdravější ty bojovníky a je dobře, že třeba nejdete tou cestou, že dneska je takový modní trend mít co nejvíc kilo v zápase, ale ono to nevždy je výhodou a zejména u těch strajkových disciplín. Ale záleží přesně, jak říkáte, záleží u toho zápasníka, v jaký váze a v jaký to má tu největší dynamiku a sílu, jo, v tom to držet. Je nesmysl, aby, já nevím, skočil na 85 kilo a pak jsme zjistili, že vlastně v té váze je pomalej, tohle prostě drží nějakou váhu do 80 kg a do zápasu jdeme pomalu dolů. A neuvažovali jste třeba ještě jít níž? To jsem měl, to jako dřív se vykolit, tak když jsem boxoval ty amatéry, jak jsem boxoval 6 trojků, 6 sedmičku a vejš prostě na 70 dne, ale pak jsem měl problém, že jsem prostě chodil do posilovny, nabral jsem nějaký svaly a zmohutnil jsem a prostě to tak mám. A od nás třeba, co jsou jakoby rodiče nebo rodina, tohle všichni jsou silní, všichni mají na třeba 130 kg. Takže já jako genově nemám daný to, že jsem šlachovitý, hubenej. Prostě to nejde, jo. Přibírám po vodě, po všem prostě. Takže musíš si jako nějakým způsobem hlídat stravu. No jasně, určitě. Akorát jak na to i navážu na to, on vlastně, když ke mně přišel poprvé, tak svalovinu měl, všechno tak jako každej, ale nebyl tam ten KO úder a to se změnilo těma wrestlingovejma tréninkama, jo, aby se ty svaly zakysličnily a uměl s nima pracovat, protože jenom ty činky, to není pro ty zápasníky pak dobrý, jo. Nebo jak se dělá kdysi, co dělali, že vlastně trénovali a pak po tréninku si dali posilování. To je do zápasu podle mě k ničemu. Když se vrátíme teď k té aktuální scéně, jak se zrodil ten zápas s Mavarem? No to bylo tak, že vlastně já jsem dostal soupeře, jsem dal Klebeneš, s ním jsem měl mít zápas,
něco se mu stalo s kolenem, vodu nebo něco, takže zápas, že najdu náhradníka. Chybělo asi 5 dní do toho turnaje. No a pak z ničeho nic mi volal vlastně z Valhaly, ten hlavní, a říkal mi, že se ozval Mavar, že by to vzal. Že by zaskočil za Klebeneš, že s tím nemá problém. Konzultoval jsi to s Pavlem, rozhodnutí bylo rychlý? No, řekl jsem, oni počká 5 minut, zavolal jsem vlastně tady trenérovi, ten mi řekl, jestli to teda bude, že s tím problém nemá, jestli pak domluvíme na víc informacích. Takže jo. Jaký jsi měl pocit před tím zápasem? Přece jenom je to jméno, Růžička. A jaký jsi měl pocit v tom zápase? Před zápasem to bylo takový, že jako jo, jdu prostě s velkým jménem, je to kluk, jako dělal blbosti, jasný, mladý, ale přece jenom je to nějaký jméno, má nějaký zkušenosti, něco dokázal, jo, docela dost. Určitě, jako já sám jsem ho sledoval tehdy, když byl v tom oktagonu, undergroundu a tohle, že to je fakt frajer tohle, ale bral jsem to prostě jako peníze prostě. Dostanu prachy za to, že se s někým poperu a je mě ve finále je mi to jedno, kdo to je. Prostě. Já ti třeba řeknu, jak když jsem viděl ty vaše staredowny, tak mně přišlo jako, že máš respekt. A říkám si, ty jo. A pak, když jsem viděl ten zápas, tak respekt tam nebyl. Neukazuju, že jsem jako nějaký zabiják úplně, že ho zabiju, nebo že ho nevím, buví co. Prostě normálně, v klidu, prostě je to člověk stejně jako já. A pak, když vstoupím do toho ringu a už jsem tam, tak pak mi přepne. Když se na to podíváš dneska zpětně, s tím několika týdenním odstupem, nebereme na to mediálně, co bylo okolo, to úplně vypustme. Změnil bys něco v tom zápasu? Potřebuje Růžička chtěl odvetu, bohužel k ní zatím nedošlo, ale prostě určitě on tu prohru těžce nese. Tak si vyhodnotil první zápas a vidíš tam nějakou chybu, nebo jak jsi si jakoby vlastně v hlavě nastavil na tu odvetu s ním? No, od ty odvety, já to bral tak, že mu tu odvetu jako dlužím. Jo, prostě má velký jméno a ten zápas nějak proběh a proběhlo to rychle, což nikdo nečekal, ani já sám osobně. A vlastně jsem si říkal, teďka mu jakoby něco asi skončilo, teď vlastně měl nějaké problémy, tak jsem mu řekl, vlastně, já jsem sobě řekl, že mu to dlužím. Nebejt jeho, nejsem, kde jsem teď. Já jsem rád, že máš takovou sebereflexi a víš, že tenhle zápas tě mediálně a celkově takhle vyšvihnul. A teď jsme samozřejmě zaregistrovali tvoji další velkou výzvu, kde si zamířil podle mýho názoru nejvejš, co si mohl. Co si slibuješ, co v sobě cítíš tou výzvou Vaškovi Sivákovi? Cítím. Vlastně to, že vstoupím do ringu s někým, kdo je neporažený, je nejlepší tady v okolí. Prostě není na něj vlastně jakoby nikdo, kdo by ho fakt těžce ohrozil teďka momentálně. A už jenom to, že kdybych tam vstoupil s ním, tak je pro mě výhra. Pavle, ty jako trenér, když tvůj svěřenec vyzve za mě nepopiratelnou jedničku české scény, s čím do toho jdeš? Tak u mě to bylo už i u Mavara. Jsme měli takový to, že prostě jsem řekl, vyhrajeme super, ale stačí nám, když se udělá dobrý zápas s takovýmhle člověkem. Což dopadlo to, jak to dopadlo, tak jak řekl Vančura, jeho trenér, že čekali tlak, ne takovej, tak vlastně víme, že všichni od Pepy čekají tlak. Takže ten tlak ještě víc lepšujeme, ještě prostě, aby byl v tom tlaku silnější, rychlejší. A prostě to, co chtějí lidi, to jim chceme ukázat, tak je na to připravený, tak má sparring partnery vybraný na to přesně, prostě dojíždějí tam lidi, kteří s ním spárujou, kvalitní lidi a vlastně tady ten zápas, kdyby dopadl s Vaškem Sivákem, tak si myslím, že pro lidi, pro oko diváka by to bylo super, že by prostě viděli něco, že vlastně Vašek má oko, on má zas ten tlak, ale každý zápasník vždycky řekne, že na něj má recept. A my se snažíme ten recept přerušit. Tady spíš by šlo o to, v jakých pravidlech jako jednoznačně byste preferovali box. Box v malých rukavicích, tak se to domlouvalo. Jo. Vašek víme, že dlouhodobě má problémy s rukou, že to není, jak v některých médiích píšou, že se jako vymlouvá, ale on má reálně problémy s tou rukou. Tak kdyby to bylo ve velkých rukavicích, tak pro vás by to bylo asi akceptovatelné, nebo ne? Také, protože samozřejmě Vašek Sivák je mistr České republiky v boxu, což je i Pepa, takže by to bylo atraktivní i v tomhle. A jaká váha? To by se muselo dořešit, no. A za vás ideální váha? Za nás ideální váha 7,5. 7,5. Tak víme, kam míříš. Ty cíle jsou na české scéně vysoký. Zápas s Vaškem Sivákem. Cíl je jasný, udělat dobrý zápas, ideálně Vaška porazit. A ten dlouhodobější výhled na rok 25? Dlouhodobější, to beru tak, že
spíš se nechám překvapit, protože sám nevím teďka přesně, co bude do konce roku. Něco chci nebo něco chcem a podle toho, jak to dopadne, co bude další rok, to nikdo neví. Takže v současné době, Pavle, si to chápu dobře, jste připravený přijmout nabídky, přijmout výzvy, máte nějaké omezení smlouvou, věci, anebo jste to, co preferuju já, že takhle žádaný zápasník, jako je teď Pepa, by měl být volný a spolu s manažerem a týmem by měli vybírat to nejvhodnější? Tak samozřejmě jedinou smlouvu, kterou máme, je s Clashem, ale tam to máme tak domluvený, že vždycky komunikujeme a domlouváme se dál. Jo, vlastně tam dal jeden zápas, čekáme, jak to bude dál, je to takový, ale Pepa už má vlastně do konce roku tak nějak zhruba domluvený nějaký zápasy. Pepo, když vezmu českou scénu, na jakém turnaji by se ty rád viděl? No, to je otázka teď. No, jako... Tam, kam ho postavím. Kde by ho rád viděl trenér? Jako vyloženě, jako, že nějakou organizaci fakt, kam bych se chtěl dostat, jako ty takhle. No, protože, hele, řekněme si na rovinu, třeba tady se hovoří u Vaška, ať nedávám příklad tebe, Keita versus Ivák, no, a tam třeba to brání ty smlouvy, Octagon, RFA věci. Já jsem třeba byl rád, že tady že Pavel zmínil Lucernu, jo, jestli třeba tohle by pro tebe bylo, že by si řekl, cítím v tom posun, že nastoupím v Octagonu, nebo nastoupím v Lucerně, jo, nebo jestli prostě máš na té české scéně nějakou motivaci, kam by se chtěl posunout, nebo co by si cítil jako posun, kam míříš, jestli máš takový cíl. Jako jo, dal by se říct, že jo, jako kdyby třeba například přišla nabídka od Octagonu, tak jasně, že s tím problém nemám, že jo, jsem otevřený všemu. A asi za mě ten Octagon jako jediný, co takhle je fakt ve výšce nebo to, tak asi ten. Ale Pavle, třeba ty jako trenér, jo, já myslím, že jsi sportovec a takhle já dneska chápu, že Clash dokáže udělat ten hype, dokáže zaplatit na rozdíl od jiných organizací dobrý honorář, co je velice důležité. Tak já, co bych řekl, tak nás zajímá Fight Night Challenge momentálně, protože jsme se doslechli, že má být v Praze, což by bylo pro nás úplně super. Ta informace je mimo jiné správná. Bude Fight Night Challenge v Praze a v České republice? Což by bylo super, kdyby tam Pepa nastoupil. Pak jako každý rok, to je tradice, je Lucerna, což by byla podsta tam zápasit, si myslím. No a pak, kdyby se někdo ozval z Octagonu a bude to něco zajímavého, tak určitě taky, ale myslím si, že ta česká scéna, tady je toho dost, než zatím je do světa. Je tady co ukazovat. Je, ale víš, že teď jdete po té cestě těch money fightů, já tomu rozumím, protože i ten hype roste, on je sportovec a víme, například naposledy se nám podařilo s Andym dostat Vaška do KSW. Oni občas taky dělají turnaje, které jsou mimo pravidla MMA a dělají speciální epic turnaje. Asi myslím, třeba tam by taky byla cesta pro vás. Jak říkám, určitě žádný nabídky se nebráníme, když něco přijde, ale po čem my víme, tak to, co tady říkám, což tak nějaký komunikujeme, je Clash. Momentálně nás zajímá i ta Lucerna, protože tam nastupují legendy, když si to tak řekneme. Takže on, když se ukáže na tady těch gala večerech, si myslím, že ještě víc upoutá na sebe pozornost. Tvůj trenér zmínil, že ještě k tomu chodíš do práce, že žiješ v Mělníku a svobodnej, rodina, děti. Chodím do práce, to v práci v pohodě, naštěstí stíhám tréninky, takže v pohodě. Žiju s rodičema ještě, děti nemám, jsem sám, svobodnej. V případě, že by se našel sponzor nebo sponzoři, kteří by dokázali nahradit tu výplatu, využil bys toho tak, aby si na plný úvazek se věnoval sportu jako profík a třeba i po boku Pavla. Jak vnímáš třeba, jdeš s klukama do rohu, z gymu, pomáháš trenérovi, je tam nějaká ta spolupráce, bavila by tě to uplatnění v tom sportu na plný úvazek? Jako takhle, když to vemu, tak asi určitě jo, že je jenom jedno a říkám, zkusit se má všechno. A mě to jako i baví, takže v pohodě tady, co jsem vlastně u Pavla v tom gymu, tak tam jsem spokojený, tam je to pecka s klukama, všechno v pohodě, pomáhám, když to jde, takže říkám, proč by ne. Vždycky je to o penězích, takže tak máš nějakou představu. Měli jsme tady hosty, který vlastně jsme řekli, Vašek Sivák se postupně dostal až na to, že myslím si trhnul rekord, 1 000 000 korun za zápas v postoji.
Jak to vidíš ty? Na jakou tu částku, na jakou tu vlastně jakoby cíl se dostat? Tak takhle, jako když to mám říct, tak to nevím, jako přibližně, ale jako ta ideální částka by byla půlka z toho, no. Co si teďka vlastně zmínil. Takže když by si bojoval v organizaci, kde bys třeba obhajoval post jedničky, pás například. A byla by těch 500 000, tak to si říkáš, to je ten cíl, kde by jsem chtěl být a pro co udělat všechno a obětovat tomu prostě tu přípravu a ten čas. Jasně, to určitě má cenu. 100%. Pavle, jak vidíš jeho reální šance na to, aby prostě zápasil v Čechách s těma nejlepšíma a obhajoval ten post jedničky, třeba v tom bernaklu i v tom boxu? Tak určitě ten cíl může být, i tato částka může být i vyšší, to záleží podle organizace, podle zápasu, jak se bude předvádět v těch zápasech, jak bude zajímavý pro lidi a cíl on má jasný, cíl má ten, co má nastavený ode mě, žádný blbnutí, prostě jít si bydlet sám, trošku takový uspořádaný život, samozřejmě na práci teď pojede pořád, dokud nebudou stálý zápasy. To, že bude mít jednou pak za 3 měsíce zápas a vykašle se na práci, tak to neakceptuju. Jo, prostě do práce, dokud nebude, jak říkáš ty, buď nějaký sponzor, anebo prostě zápasy, že bude mít často. Proto teď má naservírovaný, když to řeknu, vlastně každý měsíc zápas do prosince a i tak na tu práci nesmí kašlat. Co děláš za práci? Já dělám vlastně dopravní značení, takže vlastně instaluju dopravní značky, když jsou třeba někde dělají asfalty, silnici, tak děláme uzavírky kompletní, aby jezdil vlastně jinudy a tohle to dělám. A když máš před zápasem, umožňuje ti zaměstnavatel, aby se plně mohl věnovat ty přípravě, nebo chlubíš jako před zápasovou přípravu z prací? Normálně to kombinuju dohromady, jako když třeba potřebuji volno, tak jako s tím problém není, dám ho, nebo tohle, takže s nima jsem jako fakt v pohodě, jsou v pohodě taky šéfové jsou v pohodě, ale jako takhle čistě, že bych jako nechal práci třeba na týden, že skrz přípravu, nebo to ne. Takže Pepo, třeba kemp, zahraniční kemp, nebo s Pavlem nějaký kemp, třeba týdenní příprava, kemp probíhá, neprobíhá? Teď nic. Jediný, co probíhá, je to, že se vlastně po každý den po práci seberu, jedu k němu na trénink a trénuju vlastně 6krát do týdne, 1 den volno. To je moje příprava. Jo, dneska, když jako kouká člověk na váš tým ze strany, tak vy jste jako trošku jiní než ostatní. Jako. Tam se nějak urážili mezi sebou, protože dneska to je to, co ty bojové sporty bohužel prodává. A ty jsi tam, něco tam bylo na maminku a ty jsi říkal, tak tohle se neříká. A ty jsi takový ten slušnej kluk, což dneska ty kluci nejsou. No, jasně. Dneska, když to řeknu sprostě, tak jsou velkohubí, vykřikují do světa, ale pak ty sportovní výkony nejsou takový. Jo? Ty jdeš po strašně těžké cestě. Takovou něco podobného podle mě šel Jirka Procházka, ten taky nikde nic nevykřikoval, obešel to přes Japonsko a stal se šampionem UFC. Jo? Vy to děláte schválně? Jste si vybrali tu cestu? Anebo Pepa už k tobě takhle přišel? Pepa už je takhle nastavený, ale když to řeknu, tak já mám 90% svěřenců takhle nastavených. Já tam mám třeba Arben Alimi, který vlastně zápasil i v boxu, vlastně zápasí ve všem a je amatérský vícemistr světa v MMA. Na to navážu, protože ty kluky znám, sleduju je. Byl třeba někdy cíl se v amatérském boxu kvalifikovat, dostat se na olympijské hry? Ještě jsme to tak neměli, protože, jak říkám, do nějaký určitý doby dávám ty kluky do boxu, pak když to řeknu na rovinu, takový, který nejsou úplně rvaví v tom zápase, třeba v MMA nebo v K1, tak chodí do toho boxu, aby se víc otužili, jo? Aby to bylo prostě pak, jak to má být. No, ale ještě takovýhle cíle nemáme. Máme samozřejmě nějaký pásy, nějaký medaile, i v Thajsku jsme vyhráli nějaký pásy, takže vlastně ty svěřenci předvádějí hezký výkony. Vašek Sivák teďka uzavřel nějakou ústní dohodu, že veme za 1 milion zápas v MMA, takže já si dneska dokážu představit, protože ty organizace chtějí šokovat, že postaví Pepu s Vaškem v MMA, protože oba dva by byli debutanti, byli premiéru. Co bys na to řekl jako trenér? No tak, co bych na to řekl? Samozřejmě by to bylo možné, akorát bychom museli víc hlídat Vaškový nohy, protože to jsou pušky, to tam lítá, ale samozřejmě Pepa už v wrestlingově se připravuje na to. Pepo, ještě k tobě, když se takhle hezky bavíme otevřeně, nějaký tvůj vzor? Takže když vezmu třeba na české scéně, na světové scéně,
v kom vidíš jako, hele, to je ta cesta, ten mě inspiruje v zápase. Nějaký sportovní vzor? Máme někoho? Máš přezdívku Tyson, není to Tyson? No jako na Tysonovi jako Tysonovi jsem vyrost, to je jasný. Na furt jsem koukal na jeho zápasy, tohle to určitě jako ze světových cen určitě on. To je jako taková ta cesta fakt, že mlátička chodící, jasně. Já tě teda jenom poprosím, já jsem se s ním několikrát setkal, ale neukousni Vaškovi, když budete mít zápas ucho. To snad nehrozí. Hele, jak vycházíš v zápasu nebo po zápasu s těma lidma, že? Potkáte se, vy teď, co byl ten turnaj, tak řekněme šatna, nešatna, všichni pohromadě, věci. Jak se tam cítíš, jako atmosféra, věci? V pohodě, já v tomhle to jsem jakoby v klidu. Říkám, přijdu jako ten gala, jdeme do šatny, tak já jsem furt stejný, jako jsem teď. Směju se, pobavím se, jestli někdo proti mě něco má, ať se na mě kouká jak vrah, co mi do něj. Jo, prostě bavím se furt stejně, nevracím mu to zpátky, pak mu to vrátím v kleci nebo v ringu. Já si tady ještě zeptám, ty jsi se jako tak přiznal, ale jako podle mě to je lidský a dělá to 90% bojovníků, že si občas vypiješ. No vlastně. Přítelkyni máš? Tak, no, něco na ten způsob, no. A jak... Bude nadšená z té odpovědi. Je to přítelkyně teda určitě, jo? No. Ale chtěl jsem zeptat, jak to máš se sexem před zápasem? Jseš odpůrce nebo jsi zastánce teorie radši před zápasem mít sex nebo nemít sex? Když ho nemám, tak jsem nervní, takže ne. A jak to vidí trenér? Má to ode mě zakázat. Takže proto to je jenom zatím možná přítelkyně. No, zase takhle, to dalo ještě. Takže teďka svobodnej. Jo. Ale ještě k té otázce, k té amatérské scéně, kdy se jede na mistrovství světa, mistrovství Evropy, třeba se ještě ta stránka nemusí úplně zavřít, ta kapitola. Jak to máš s případným startem, jo? Pojedeš mistrovství světa, Evropy, nějaký kvalifikační turnaj a tam je reprezentační trenér. Jak se ti tohle kloubí, když seš pod přípravou Pavla, máte nějaký svůj systém, působíte na mě sehraná dvojka a teď bys jel na nějaký turnaj velký, kde seš pod reprezentačním trenérem. Jak se ti spolupracuje s jinýma trenérama? Vnímáš to? Ten roh je pro tebe důležitý? Jako když to vemu jako zpětně, co jsem vlastně jako v té amatérské nebo co to byl, tak mi to problém nedělá. Je to v pohodě. On záleží, jaký ten trenér je jako takový, ale většinou ty trenéři, ty repre jsou prostě všestranný, s těma lidma umí pracovat. Takže jako já s tímhletím vyloženě, že úplně problém nemám. Já třeba vnímám spoustu kluků pod svým trenérem, jsou super a pak jdou do státní reprezentace, vyjedou mistrovství světa, Evropy a jsou poloviční a říkají, já nemám svýho trenéra, kouknou se do toho rohu a necítí tam tu oporu. Jo. A je to prostě za mě velká škoda. No záleží jak kdy, záleží jaký to je trenér. Když o mě něco ví, třeba je známý ze soustředění, když jsme třeba spolu byli, už tím nějaký ten kontakt mám, že ho znám třeba rok, takhle od toho soustředění, tak jo. Ale když je to fakt úplně někdo jiný, cizí, nebo že ho fakt neznám, taky to není dobrý, že není to ono. A když se teda vrátíme k tomu teď aktuálnímu, kdy se můžeme, Pavle, těšit, že vaši dvojici uvidíme na gala večeru. Tebe v rohu a tebe v kleci, v ringu. Teďkon 10. měsíc letíme do Anglie, tam bude zápas, pak doufáme, že se ukážeme na 10 Clash. No a pak v prosinci by měl být Fight Night Challenge a v prosinci je i Lucerna. No ale to čekáme na tu nabídku teprve. Tak já si diváky potěším, protože vzhledem k tomu, že kromě toho moderátorského stolku v Lucerně jsem jako jeden z promotérů, tak si myslím, že ta nabídka přijde, nebudeme tady podávat ruce a dělat smlouvy ve studiu, ale určitě rádi uvidíme Pepu Škopa v Lucerně a tak jako jsi byl v Liberci na Night of Warriors, tak si myslím, že už patříš do Lucerny. A v té Anglii, co vás tam čeká? Jsou pravidla? V Anglii jde klasický box, Vopas, hlavní zápas večera, vlastně to je nějaká romská organizace, kde vlastně už jsme byli v Anglii, vyhráli jsme a teď chtějí odvetu na jiným gala večeru. A když vezmeme ten prosinec, takže v případě, že bude ta nabídka z té Lucerny, tak Lucerna nebo Fight Night Challenge? Jak bych to řekl? Fight Night Challenge jsme řešili dřív
ale ještě zpětnou odpověď nemáme. Takže diplomatická odpověď. Třeba jestli tě v záloze. Diplomatická odpověď. Chtěli bychom do Lucerny, ale necháme si tě v záloze. Dobře. Ale já myslím, že chlapci z Fight Night Challenge jsou rozumní. My se umíme shodnout, umíme si vykomunikovat věci, takže třeba diváci budou mít opravdu maraton Pepy Škopa a uvidíme, co s tím dál. A co se týče třeba těch kempů nebo toho vybavení a věci, tak sparring partneři a tady ty věci, jak budeš jakoby dělat rozdíl v přípravě? Na Clash? Na Lucernu? Je to pro tebe nějaká příprava, nebo bereš všechny zápasy přípravou stejně na 100% individuálně? Studuješ toho soupeře nebo... To asi toho soupeře studuju já spíš a připravuju sparring partnery na daný zápas. A příprava je stejná, prostě furt na 100%. No, ale když třeba vemeš, že by si měl bojovat s Vaškem Sivákem, tak najít sparring partnery typu Vaška nebude tak jednoduché. No, nebude, no. Bude to strašně těžké skloubit s prací, no, takže tam se to bude muset jako více jako řešit, že? A to bude práce trenéra a manažera v jedné osobě. No. No, protože najít tak rychlého kluka nebude jednoduchý. No. Určitě to nebude jednoduchý, samozřejmě bude muset spárovat s lehčíma i těžšíma a tak nějak jakoby, když se to povede, tak by to byl super výkon. Ty se znáš osobně s Vaškem Sivákem? Potkali jste se, znáte se? Viděl jsem ho, jednou jsem boxoval na turnaji v Night Tour Warriors v Liberci, tak tam vlastně byl vedle na šatně, pak jsem se s ním fotil, v pohodě kluk, pak jsem ho vlastně viděl na tom Gladiators Fight Night, tam přišel jako host vlastně pak ve finále. A v pohodě kluk, jako já nic osobně jako proti němu nemám, jako ani mě nikdy nenapadlo, že bych s ním mohl mít zápas. Kdyby to bylo v tom boxu, v malých rukavicích, tak vlastně řešej ten zápas, jak dopad s Mavarem, jak dopad, a jak by dopadl ten se Sivákem. To by byl zápas od toho romského krále bojových sportů, jo? Že to by bylo opravdu tak jako moc hezky. Jo, Romák, no. Ale zeptám se tě ještě na jednoho bojovníka, jmenuje se Kevin Saquez. Jo, Kevin, já znám, že amatér, už byl malý. S tím by byl taky zajímavý zápas, si myslím, pro tebe, ne? No, jako nebyl by to špatný zápas, jo, taky znám díl, ještě byl malý kluk, když to řeknu, proti mě, když jsem boxoval v amatérech, pamatuju si ho určitě, proč ne? Jo, protože já víš, jako těch strikerů je už tak málo, jo, kteří budou ochotní vůbec s tebou nastoupit po tom, co viděli, co jsi udělal s Mavarem. Jo, že i pro ty promotory to nebude až tak jednoduché ti najít kvalitního českého bojovníka a vytvořit ti ten příběh. Jako. No, jasně, no, o tom rozumím. Když teď Martin nakousnul tohle téma, viděli jsme tě v Mladé Boleslavi, ano. Který mi přijde, že vlastně celá gala postavená na vaší komunitě. Jak to vnímáš, že vlastně Ernest Dančo tady zved takový ten pomyslný prapor a udělal v rámci té komunity za mě docela zdařilou galu a chceš podporovat jako tu komunitu a být v ní víc vidět a ukázat, že vlastně je tam ten směr, je tam ten sportovní duch. Trenér ti v tom jde příkladem. Je to pro tebe cesta, že i když budeš a seš teď na tom výsluní, je ten zájem těch médií, nabídky z velkých organizací, přesto by si šel za asi jiný rozpočet, předpokládám, na takovýhle, řekněme, akci nižší úrovně. Bytí neskazu za mě velice dobrá akce. Je tam ta chuť na to stejně jít na tu nižší úroveň a ukázat těm lidem, že ta cesta přes takovýhle organizace vede? Určitě ano, ještě tak vemu vlastně to se teďka děje, že teďka půjdu do té Anglie, jo, je to taky, není to Clash a stejně tam jdu, i když prostě nemusím, jo, když to řeknu jako to. A jdu, protože jsem rád mezi těma lidma, co jako je naše komunita, rád jim vlastně ukazuju to, že vlastně někdo, když začne makat, začne se tomu věnovat, že je tam možnost, že se někam dostane, jo, než abyste stáli venku fetovali, kradli, takže radši uvidím, když jsou se mnou na tom gala, než aby byli někde po venku a dělali kraviny. Ještě jsou tam i jiní Romové a to mi přijde jako fakt kabaret, jako jo. Ale my tady máme spoustu jako těch borců, jo, Dekiš, jo, a tak dále, jo, Vašek Sivák, ty, kteří můžete ukázat, že tím sportem se to dá docílit. To je přesně tak. Já jsem rád za tebe, za Vaška, tě, jaký je, zastupuju ho řadu let a prostě to mediální vnímání, to, co udělali
ta rodina blbů za mě, tak prostě vás hodí všichni jako do špatného světla, protože ty lidi mají tendenci škatulkovat. A bohužel ten, co nejvíc řve a ten, co nejvíc je vidět, tak prostě přitáhne tu pozornost a ne ten medailista, ne ten kluk, který dře, protože nehuláká, není tak vidět. Jo, takže já za tohle jsem strašně rád, že jsou tady kluci, kteří tu cestu ukážou. Proto jsem se na to ptal a když to vlastně jakoby nějak uzavřu, tohle téma, tak Pavle, v podstatě směřuješ ho někam mentálně, práce, věci, tohle. Říkal jsi značení věci. Několikrát jsem viděl, sleduju vás oba dva, security, ochrana koncertů, festivalů, věci. To třeba není práce, která by tě bavila, uživila, naplňovala s klukama z gymu, s Pavlem? Neříkám, jako, že mě to nebavilo, určitě by mě to bavilo, ale teďka jako momentálně jsem se k tomu jako nějak extra nedostal. Jako zaskočím někde, půjdu si pohlídat nějaký ten festival nebo nějaká akce, zábava. Baví mě to, jsou tam lidi, kteří mě znají, že s nimi bavím, ať to jsou cizí lidi, co mě znají z internetu, tak i s nimi tam komunikuju. Takže jako baví mě to, no. A zase z druhé stránky Pavel už teď musí trošku přemýšlet nad tebou, protože samozřejmě ta reklama, ten PR, který okolo tobě letí, tak pak ty různí borci si to můžou chtít vyzkoušet. Víš? No, a každého bojovníka je třeba od toho držet, od těch 90. let. Myslím si, že Pavel už nad tím určitě přemýšlí, že to není cesta pro tebe, protože ty můžeš být hodný, jak chceš, ale když tam prostě bude někdo společensky unavený a napadne tě jenom proto, popral jsem se se škopem a udělal jsem si video, byť mám všechny zuby venku. Když je festival a vím, že je to přes den, je tam pár lidí, tohle tak tam je. Je to i reklama, lidi ho znají, ale samozřejmě na každou akci ho neberu, protože si ho budou chtít zkusit. Já hlídám od 94. roku, dá se říct po celé České republice jsem hlídal, takže postavu jsem měl 65 kg, takže to spoustu lidí zkoušelo a já nechci už, jak si řek, nejsou to 90, takže každý druhý má u sebe zbraň, což je telefon, natáčí a já nechci ho dostat do nějakého průseru, že někomu něco udělá, a nebo nedej Bůh se povede, že ho někdo tam knockoutuje ze zadu a bude to celý internet. On prostě jede tu dráhu sportovce. Myslím si, že teď i zajímavý peníze za to má, což by mu mělo stačit a pomaloučku takhle budeme postupovat, co se týče jako sport. Když máš nábory a k tobě přijdou kluci z ulice a teď víš, že mají za sebou nějakou minulost, nějaký problémy, jsou z nějakého prostředí. Co je, kdy řekneš stop, ty už ke mně do gymu ne, a kdy je to, kdy jim dáš šanci a stojí tě to čas, stojí tě to peníze, investuješ do nich něco. Jak tohle rozhoduješ, hodnotíš? Tak samozřejmě to, co říkáš, všechno jsem zažil. Když se otevřel Kravec Gym Teplice, tak se nahrnulo spoustu i romských kluků, což každý ví, že jak se říká, romský kluk má dar od Boha. Všichni jsou na všechno talenti, jestli veme kytaru, jestli bude hrát fotbal, jsou talenti do 16 let. Pak znají ženskou, ve 20 mají dítě a ty, co vydržej, jsou super. Já měl kluky talenty, že mi vyhrávali všechno, pak samozřejmě šli někam jinam, pak se chtěli vracet, tohle a dělal jsem to vlastně tak, že kolikrát mi neplatili nic. I když jsme někam jeli, všechno jsem za ně platil. Prostě bral jsem to tak, že jim pomáhám a pak jsem se dohadoval s jejíma rodičema. Proč ho dávám tam na zápas, tam. Teď ty rodiče, když jsou starší, ty kluci, tak chodí a omlouvají se, že to byla pravda. Já říkám, no protože jednoduše, já jim dělám kariéru. Když bude mít 50 zápasů v boxu, 50 v K1, pak půjde do MMA, pak tam, tak už o něj bude zájem a může se tím živit. No ale prostě tak to nedopadlo. No a naše tělocvična se otevřela tak, že vlastně, když jsem přijel na sever, tak jsem chtěl centrum bojových sportů. Ptal jsem se, jak to tam chodí, tak mi řekli, tam je box, tam je judo, tam je to. A říkám, a nikdo to nedal pod jednu střechu? Ne. Takže k nám chodí cvičit různé národnosti, skýni, všechno možný. Akorát jediný, co u nás v tělocvičně je, tak říkám, dobrý, každý je nějaký, já jsem černej, tady bude uklizeno, tady bude to, protože my musíme jít příkladem v ostatním. Kdybych byl bílej, tak na to koukat nebudu tak, protože to vemu normálně. Ale lidi, aby neřekli, protože na tom severu, já to neznám od nás, ale na tom severu prostě ten rasismus je. Takže když tam přijdou děti, tak tam nemůže být bordel
ve sprše hozený trenky nebo něco, nebo prostě zapomenutý ponožky. To, co by prošlo v jiném gymu, tak u tebe už ano, by bylo, ale je to u Cikánů, je špatně. Takže musíš jít o ten kus víc. Ano. A já to chápu, já jsem z Litvínova, takže jsem v tom vyrost. Jo? Takže přesně vím, o čem mluvíš, proto jsem se na to ptal. Myslím si, že spousta diváků prostě to bere skrz prsty a neví, jak je to těžké se v tomhle právě prosadit a v té menšině prostě ukázat tu správnou cestu, ale jde to. Prostě je to těžší někdy, ale jde to. Ale prostě teď už to beru tak, já mám takový problém i v Žitej, že prostě když tam mám spoustu svěřenců i na mým tréninku, tak dokud nezápasej, já nevím, kdo to je ani. I když mi se s ním bavím nebo to, tak pak mám tam samozřejmě lapaře, pomocní trenéry, všechno možný a já prostě nedokážu si zapamatovat jméno, dokud nezápasí. Protože to bylo tak ze začátku, že jsem se každému věnoval, úplně extrém, a on za měsíc skončil. Teď je to tak, OK, platíš si tady nějaký ty tréninky, ale musíš si zasloužit, abych se ti na 100% věnoval. Prostě jedou všichni stejně a zápasníci jedou ještě navíc. Protože pak těm zápasníkům to odebrat, věnovat se furt novým a ty zápasníci, aby mi zůstali stát, tak ty se pak nikam neposunou. Proč by tebe měli lidi sledovat? A zkus nebyt skromnej, řekni, chtěl bych být před vyprodanou... Řekni, chceš koupit byt. Jo, že bys třeba chtěl být před vyprodanou O2 arénou. Jo, co je ten cíl? Jakoby vyprodaná O2 aréna, nějaký top soupeř, jo? Co? Protože dneska, bohužel, ti sportovci, aby měli před vyprodanou arénou, tak musí vzít i slabšího soupeře, třeba influencera, ale a jsou tam, ale pak třeba jdou na zápas, kde mají super soupeře, ale je tam 200 lidí. Co bych jsem chtěl, tak určitě je to prostě mít obrovskou arénu, třeba ta autůčko, být to vyprodaný a mít tam prostě zápas, kdo je jakoby fakt jednička. Tak prostě s tím člověkem, který je nejlepší ze všech a s ním tam jakoby stát, tak to je to vlastně, o co každý stojí, aspoň teda já. Tak jsme to konečně z tebe dostali. Jo? Chci zápasy s jedničkou, chci výzvu s jedničkou. Ne naplněnou halu, ale s tím nejlepším. Ale ideálně zápas se Sivákem ve vyprodané auto aréně a jak říkal Pavel, jeden dostane byt a druhý dostane auto. Bomba. Ale ven se musí nejprve udělat řidičák. A oba dva k tomu ten zápas přinesl obou dvou to, co chtěli. Tak kluci, na závěr máte slovo, jestli něco chcete fanouškům, divákům říct, vzkázat. Co se týče sportu, tak moje pravidlo je vždycky stejný a to je prostě úplně jednoduše. Příprava vždycky musí být ve všem v sportu, ať je to jakýkoliv sport, jestli bojový, tak prostě štěstí vždycky přeje více připravenému. Takže tvůj svěřenec bude perfektně připravený a diváci se mají těšit na všechny akce, kde uvidíme Pepu Škopa do konce roku. A Pepa Škop je záruka adrenalinu, síla, tvrdost a sport. To všechno vám doručím v jednom balíčku. A já na tom vidím, jak přesně jak to říkal Pavel, krizový období 16 let prošel, trénuje zatím jednou denně, takže až začne fakt plně profesionálně s Jinakem, jak si to budou ještě jiný zápasy a já, co v něm vidím, agresivní, divácky zajímavý zápas, i když on je v civilu strašně spokojený a takový jako klidnej, tak on dokáže v tom zápase udělat jinak. Dokáže teda zábavný pro diváky a my doufáme, že se ti ten cíl před vyprodanou auto arénou třeba s Vaškem Sivákem podaří. Takže všem divákům, kdo hledáte adrenalin, razanci a peklo v prvním kole, to jsou zápasy Pepy Škopa pod vedením Pavla Kravce. Kluci, my vám moc děkujeme za dnešní rozhovor a myslím si, že diváci Fine Zone se mají na co těšit. My děkujeme za pozvání. Pro dnes je to vše a příště se můžete těšit na Tomáše Lesiho a Vaška Siváka. Jestli dorazí. Děkujeme vám za přízeň, až nás sledujete. Nashledanou.